Společnost Handle Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje prodej nadstandardního rodinného sídla se souborem vedlejších staveb ležícím v obci Přítluky a jeho katastrálním území Nové Mlýny. Vše se rozkládá na pozemcích o celkové výměře 6517 metrů čtverečních, ohraničených 3 metry vysokým betonovým plotem s automatickým kovaným vjezdem i brankou pro pěší. Hlavní budova rodinného domu leží uprostřed parcely na zastavěné ploše přibližně 300 metrů čtverečních. Jedná se o stavbu ze dřeva v kombinaci s chytrou pěnou, která tvoří izolaci o šířce až 80 cm. Celý dům je vytápěn podlahovým topením, stejně tak i relaxační část s vnitřním bazénem, který je vytápěn tepelným čerpadlem. Díky velkému množství prosklených částí nabízí relaxační oddíl spoustu denního světla a navíc i vlastní infrasaunu. Kromě vstupní haly s knihovnou najdeme v přízemí i prostornou kuchyni, jež nabídne vlastní vstup na zahradu, nadčasový design a moderní z části vestavěné spotřebiče. Dominantu přízemí tvoří obrovský obývací pokoj s dalším vstupem na zahradu, elegantním kovaným lustrem a odhaleným trámovým, ze kterého je přístup do zbylých částí plně klimatizovaného domu o užitné ploše 425 metrů čtverečních. V přízemí je to technická místnost a naproti ní leží ložnice s dalším vstupem na zahradu, prostornými skříněmi a příležící koupelnou. Ta nabídne dvě umyvadla, žebříkové topení pro rychlé schnutí ručníků, toaletu, bidet a velkou rohovou vanu. V horním patře nemovitosti pak čeká ložnice s přístupem na balkon, jí sousedící koupelna v optimistických pastelových barvách, které milují nejen děti, a další dvě ložnice s přístupem na balkon. Prostor doplňuje galerie s výhledem na obývací pokoj v přízemí a bezpečným kovaným zábradlím. Další budovou na pozemku je dům pro hosty o zastavěné ploše 88 metrů čtverečních a dvěma vstupy. Spod přístřešku přístupná kancelář s klimatizací, jež může být užívána i jako dětská herna. A ze závětří přístupná obytná část domu. Otevírá se kuchyní s jídelním stolem i místem pro odpočinek. Pokračuje samostatnou ložnicí s úložnými prostory i vedlejším dětským pokojem. O teplo domova se i zde stará podlahové vytápění. Zahrada domu je automaticky zavlažována dle nastaveného programu. Vodu se bere ze studny na pozemku, která nabízí dostatek tekutin i pro tepelné čerpadlo ohřívající bazén. Dlážděna je kvalitní žulou zasazenou do betonu. Třetí budovou na pozemku je garáž, a i ta je temperována elektrickým podlahovým vytápěním a nabídne stání pro 4 auta a 4 motorky. Součástí garáže je další pracovna s příležící koupelnou. Dalším stavením je hospodářská budova. Ta potěší především pánské osazenstvo, neboť vedle přístřešku pro zahradní techniku nabídne i prostornou místnost, plánovanou pro pánskou klubovnu,
Pod jejíž speciální betonovou podlahou byla započata výstavba střelnice s metrovými stěnami. Poslední budovou je cihlová stavba vinného sklepu, jejíž nadzemní část nabídne zastavěnou plochu 132 metrů čtverečních. Díky dostatečné světlé výšce je možno budovu využít i pro menší vinařství či jako další obytné prostory, neboť je zde příprava pro koupelnu, sauna a další. Samotná kvelbená část sklepu nabídne ideální podmínky pro skladování vín, které jsou pro tuto oblast tak typické. Nemovitost totiž leží přímo pod Pálavou, pár desítek metrů od břehu dolní Novomlýnské nádrže, která je největší vodní plochou na Moravě. Nové Mlýny jsou osada u řeky Dyje a byť s ní územně nesouvisí, jsou součástí obce Přítluky. Celá obec má přes 800 obyvatel a díky skvělé poloze v oblíbené části Jihomoravského kraje se těší turistickému zájmu. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.